No, komu tam hoří ten pekáček? Honza. Honzíku, proč ho tam hoříš? Tak jak jsme skončili minule? Jak jsme přistáli a on se ztratil. A volné kameny těsně pod tou temnou dírou šramotily, jako by tam něco lezlo. To bude drak. Utéč. Utéč. Se mnou. Tu bera. Ten drak dělá. Umírá. Znamenej. Postřelená laně. Krák, krák, krák! Škrab jak poškrabal! Dáme si hostinu a ráno pojde. Třeba odletí, třeba ještě odletí. Nechceme, aby letěl. Když odletí, tak nebudeme vědět, kde je. Či pokoj vosa, tak a na ně aspoň vidím. Ne, dáme si hostinu ráno. Ale podívejte, má je co s nohou. Ona chce co říct? Je vadné. Ale dívej, to je chytrý, ale pořád to... hlavou, ale... ona chce něco říct. Tak když... pojďte se mnou. A není to bezpečný. Když jdou ve krásnosti, zabiju ho. Ne. Proč ne? Ne, nechoď tam. Má ta trč. Lucka, nechoď, stůj. Nechoď tam. Já mu tu nohu vyléčím. Ne, nevyléčíš. Ne. Rozumíš naši řeči? Nechoď tam! Rozumí nám, ona se fajně zhodí! Umíš mluvit! Co máš říct? Chceš mi přisáhnout, že nám nezvedláš zadní nehoupla? Chceš mi přisáhnout, že nám neuděláš zadní nehoupla? Nehoupřední tlapo! Správně, správně! Je sice inteligentní, ale... Já bych mu nevěřila. No. Já bych mu věřila, já myslím, že no. Bude hodný. Kousněte ho! A je smutný, dívejte, jak brečí. A nemůže na to nožičku nebude dostat. To, nebude to náhodou ten král? Dívejte, Raku. On tam něco má. Nejsi on tam má náramek. Má nádor. On tu má náramek. Okay. Je to vřec. Nejsi nějaký král? Není král. A nejsi náhodou třeba... Nějaký třeba je to Arkuš. Eustác. Eustác, ty jsi náš Eustác, a co se ti stalo? Plačeš. A jo, ty dál to nemůžeš říct. Plačeš. Jdeme, na loď. Hostinu. Stracha. Na loď, trakem nemůžete. Ale můžeme, narní se může vše. To pochopil. 3,
si dá jednu nohu. A někteří... Jo, a ty budeš... A každý jinak bude stát jenom na jedné noze. A ty budeš jenom... Ondro, na jedné noze stojíš. Na jedné noze jenom. Všichni dělníci jenom na jedné noze ostatní. Ženíšku, na jedné noze jenom. Jo, ne. V ruce, Peťo. Pusti, už to bude. Pusti, Peťo, na chvilinku. Nebo já jsem na něj, protože Robin jako má Robin udře. Já mi to Nikčo udržíš, Peťo. Jo. Správně. No tak jo, tohle není ambulák, už nám... To není ambulák, to je liš čísmička. No a oni nám kývali, že je to ambulák. Prosím. Co to vyrábíte, Veri? Takhle v létě. Draka v létě. No to jsou věci. Taky draka? Když máme šíleného hlavního vedoucího, co má takové nápady. Hezky! Viděl jsem! Vidím!